obsadila Renata Majerichová, Anna Mezvědná, Věka Rodníky. Naše stájové kolegyně. Pěkný koník. A mladěnky to je, miminko. Jo. Myslím, že říkala, že je 4. Patří Marku Zemanovi, Ashley. No pojď, já ten ocásek, jak má hezky. No jo. Jak se koukám? No, o mě se bavíte. Protože jste byli vy a druhý my.